Vítám vás u dalšího dílu pořadu, ve kterém mapujeme práci odborníků z Ústavu historických věd Fakulty filozofické Univerzity Pardubice, práci historiků, památkářů, archeologů. Dnes se budeme věnovat monetárním dějinám a Velké kaládě z roku 1623, největšímu bankrotu období raného novověku. Tato témata vám představí numizmatik a historik profesor Petr Vorel. Dobrý den. Tak vítejte na zámku v Pardubicích, který sám o sobě je krásnou renesanční stavbou, ale ve svých útrobách skrývá mnohé poklady. Jedním z nich je také stálá numizmatická expozice a je to vlastně jediná expozice v současné době v České republice, která mapuje vývoj platidel na našem území od samotných počátků až po současnou dobu. To je docela důležité pro historiky, protože peníze jsou vlastně součástí dějného procesu a jeho vývoj ovlivňují mnohdy podstatně více, než byste tušili. Takže znát dějiny peněz je pro historika velmi důležité, nejen jak ty peníze vypadaly, ale také jak se používaly. No a v Pardubicích na zámku se můžete podívat, jak všechny ty peníze vypadaly, jakou měly fyzickou podobu, což je velmi důležité právě pro téma našeho dnešního povídání, a tím byla kaláda z roku 1623, protože tam šlo především o tu fyzickou podobu peněz, kterými se tehdy platilo. Tak nyní se nacházíme v numizmatické expozici, v její první části, která dokumentuje vývoj peněz na našem území. Vnímavý návštěvník brzy pochopí jednu vývojovou tendenci, to znamená, v těch starších dobách se peníze razily především z drahých kovů, ze zlata a ze stříbra, a čím se více blížíme moderní době, tím jsou peníze nahrazovány nějakými jinými formami, buď penězmi, které jsou jenom z mědi nebo z papíru, no a dnešní doba to už jsou ty peníze jenom virtuální, které ani nevidíte, máte jenom na účtu. A právě to období počátku 17. století je doba přelomová, kdy vlastně dochází k tomu procesu přeměny a hledají se nějaké nové formy, to znamená, čím nahradit nedostatek drahých kovů a jak zvětšit množství peněz v peněžním oběhu. A to je právě případ, který se řešil i na počátku 20. let 17. století v Království českém, kdy byly pro výrobu peněz použity zcela specifické prostředky. Ale je to záležitost, která se samozřejmě týká více politických dějin, protože jsme v době, kdy začíná 30letá válka, dochází k politickému zápasu o moc zemi a ten se nám projevoval také v podobě peněz. Ale ten vývoj je trošku složitější, než došlo k bankrotu státnímu v roce 1623, tak mu předcházelo několik fází, které reagovaly jak na ekonomický, tak na politický vývoj v celé střední Evropě. V letošním roce si připomínáme 400. výročí tzv. Kalády, což byl státní bankrot vyhlášený v prosinci 1623 a znamenal to, že peníze, které v té době obíhaly, ze dne na den ztratily většinu své platební síly. Tato záležitost je poměrně známá v literatuře, byla většinou interpretována jako důsledek válečných událostí, jsme na počátku 30leté války, ale ono to vlastně nedává logiku, protože v té době oni nevěděli, že válka bude pokračovat, takže už se v českých zemích neválčilo, válka se přesunula jinam a spíše se očekávala nějaká válečná konjunktura těch zemí, které žili v míru. A ve srovnání s tím, co se dělo později za 30leté války, tak vlastně ty ekonomické škody nebyly zas tak dramatické. Když se podíváme třeba, co se dělo ve 30. na počátku 40. let 17. století, tak ta devastace země byla mnohonásobně větší a přesto už nikdy Habsburkové nesáhli k tomuhle nástroji, kterým by byla devalvace měny. Takže důvody vlastně tohohle počínání hledáme někde jinde a hledáme ho v takovém delším ekonomickém cyklu, který začíná už v roce 1615, začíná státním bankrotem císaře a krále Matyáše Habsburského a končí právě, to byl bankrot státního dluhu, a končí bankrotem měny v roce 1623. Mezitím samozřejmě probíhala válka, mezitím probíhaly různé procesy, ale kořeny toho, co se potom dělo po Bílé hoře s českou měnou, ty hledáme právě už v tom období krátce před válkou, kdy nastal vlastně krize panovnického úvěru. Tuhle krizi se pokoušeli řešit jinak stavové a jinak panovník. Takže v případě stavovské politiky tam sledujeme snahu trvat na silné měně, která byla prezentována kvalitními ražbami ze stříbra. To
potom také stavové realizovali v době stavovského povstání svojí měnovou reformou z roku 1619. Na druhé straně byla snaha panovnické komory oslabit měnu, aby se snížily náklady na vlastně obsluhu panovnického dluhu a snižovat kvalitu vydávaných mincí. To byl poměrně dlouhý ekonomický spor, který se táhl několik let už před válkou a po vítězství habsburské strany právě vyústil v to, že jaksi ta panovnická komora mohla přikročit k cílenému navyšování peněz v oběhu, kterému dneska říkáme kvantitativní uvolňování, ale v té době mělo vlastně jinou podobu, protože peníze měly jinou formu. Otázka měny se stala záležitostí, kterou řešila vítězná strana habsburská bezprostředně po bitvě na Bílé hoře, kdy vlastně všechny vládní mincovny začaly razit znovu mince Ferdinanda II. A v Čechách vlastně takovou hlavní postavou, která měla na starosti právě ten měnový vývoj, byl Karel z Lichtenštejna jako pozdější místodržící v Čechách, člověk, který měl sám s mincovní produkcí zkušenosti, protože mince razil jako vévoda Opavský už několik let před válkou, takže věděl přesně, co se děje. Ten záměr oslabit měnu, proč vlastně k němu došlo, to je otázka, která samozřejmě historiky zajímá. Máme na ní taky odpověď, která souvisí právě s procesem konfiskačním, který v té době v Čechách probíhal. Protože ať už z důvodu teda účasti na stavovském povstání nebo z důvodu úplně jiných, naprostá většina české šlechty a bohatších měšťanů přišla o svůj majetek, který byl přímo konfiskován, ať už šlo teda o peníze, nebo dluhopisy, nebo pozemkový majetek. A ty konfiskace měly různý rozsah, někdo přišel úplně o všechno a někdo byl třeba jenom za formální účast v povstání tím, že platil daně nebo něco podobného, odsouzen k ztrátě malé části majetku, třeba jenom šestiny nebo čtvrtiny. Ale i v tom případě ten majetek byl konfiskován celý a původnímu majiteli byly pouze vyplacena poměrná část, která by mu měla zbývat. Na to bylo potřeba velké množství peněz a bylo samozřejmě lepší, když ty peníze byly záměrně devalvovány, protože ty částky potom vyplácené v té devalvované měně byly pochopitelně měly nižší hodnotu. Ta devalvace měny se netýkala vlastně peněz pro vojáky, protože museli být placeni v kvalitních penězích, anebo pro ty vojenské podnikatele, které bylo potřeba odměnit za jejich vojenskou účast v té první fázi války. Ti dostávali právě ten pozemkový majetek, ale v jeho hodnotě, která byla určena výšší peněz z té předválečné doby. Takže v tom bylo kouzlo vlastně toho té měnové inflace. Ta inflace postihla vlastně jenom tu stranu nepřátelskou, to znamená těch, kdo se účastnili stavovského povstání nebo nějakým způsobem spolupracovali s tím českým stavovským výborem, ale ti, kdo stáli na straně habsburské, tak vlastně tou inflací postiženi nebyli. A to dokonce ani ti věřitelé, protože panovník byl hluboce zadlužen už před 30-letou válkou, takže ti, kdo vlastně u panovníka měli nějaké pohledávky, tak těm ty peníze nebyly vyplaceny v té inflační minci, byly pouze jejich aktiva byla pouze evidována, byly k ním připisovány úroky a až teprve poté, co došlo k nápravě měny na konci roku 1623, tak došlo k vyrovnání peněz i těm účastníkům z té strany habsburské. Tak problém ovšem bylo, jakým způsobem zajistit tak velké množství peněz, oběživa peněžního, protože přeci jenom v té době ještě neznali papírové peníze, natož pak nějaké virtuální, takže i nahrazení toho oběživa bylo nutné řešit formou kovových mincí, na které byli tehdy lidé zvyklí. Takže začal proces, který můžeme pozorovat poměrně dobře právě ve vztahu mezi cenou starých mincí zlatých, tolarů a dukátů a mezi tou novou měnou, která byla ražena ve velkém množství v podobě mincí, které měly stále menší obsah stříbra a stále vyšší nominální hodnoty. Takže brzy se mincí, která měla nejvyšší nominální hodnotu, stal mince o hodnotě 150 krejcarů, ta 150 je na minci přímo vyražená, která ovšem obsahovala hrozně málo stříbra. Takže tímhle způsobem vlastně se podařilo velmi rychle navýšit množství peněz v oběhu a k tomu účelu císař uzavřel i dohodu s takzvaným mincovním konzorciem, což byla skupina bankéřů a podnikatelů v různých oborech, hlavně teda v peněžnictví a ve vojenství. A bylo zajímavé především na té skupině
že neměla nějaké jednoznačné konfesijní vymezení, takže jedním z nejvýznamnějších členů byl i Jan de Witte, nizozemský podnikatel, nekatolík, stejně jako Baševi, židovský finančník, takže tato skupina měla v podstatě jenom ekonomické zájmy a stala se svým způsobem takovou věřitelskou správou, která převzala správu panovníkových dluhů a za to dostala právo organizovat výrobu mincí. Dostali právo rok razit množství peněz, kolik uznají za vhodné, nebylo to množství peněz limitováno. Měli uzavřenou tuto dohodu pro Čechy, Moravu a rakouské země a za to právo odvedli panovníkovi 6 milionů zlatých rýnských. Takže během relativně krátké doby v průběhu roku 1622 až do jara 1623 začala v podstatě nikým nekontrolovaná výroba mincí velmi nekvalitních a to vlastně se potom projevilo na velmi rychlé inflaci, která právě během toho roku 1622 velmi strmě stoupala, až dosáhla skoro 300%. Co je inflace, to samozřejmě velmi dobře víte, protože inflační časy zažíváme právě v této době poměrně intenzivní, takže těch 300% během 2 let to bylo skutečně velmi rychlé znehodnocení měny a projevovalo se vlastně na růstu cen i běžného zboží a všech dalších prostě prostředků. Jenže vedle těch mincí nekvalitních, které měly právě zvýšit množství oběživa v oběhu, tak i ty mincovny vládní razily normální kvalitní mince, protože je potřebovali pro vojáky, především stříbrné tolary a zlaté dukáty. To mincovní konzorcium potom skončilo svoji činnost v březnu 1623, což velmi zajímavým způsobem právě časově souvisí s tím, že v té době skončily ty všechny konfiskační procesy v Čechách, byly uzavřeny, takže už nebylo zapotřebí dále navyšovat množství peněz v oběhu, protože tato záležitost byla uzavřena a co bylo potřeba zaplatit tou inflační měnou, to už zaplaceno bylo a panovník vlastně hledal cestu, jakým způsobem vrátit zpátky nějaké stabilní ceny a kvalitní peníze. K tomu potom došlo v prosinci 1623, kdy byla vyhlášena ta zmíněná kaláda. V jejím důsledku právě kupní síla těch nekvalitních inflačních mincí klesla na zlomek jejich hodnoty, takže ty 150 krejcary potom platili pouze 20 krejcarů a vládní mincovny zahájily výrobu normálních běžných mincí stejné platební síly a podobného obsahu stříbra, jako tomu bylo před válkou. Čili tím se tato kapitola uzavřela. Ale pro nás je právě hrozně zajímavým případem toho, jakým způsobem vlastně ta vítězná strana využila své převahy k tomu, aby vlastně získala ekonomický potenciál dobité země, protože právě to vytěžení ekonomické přišlo mnohem dřív než sankce náboženské po Bílé hoře. A je to vlastně kontinuálně sledovatelný proces, který vlastně se dá docela dobře dokumentovat, že i samotný vznik toho konfliktu v roce 1618 měl nejen příčiny náboženské, jak víme z dějin, ale měl i velmi rozsáhlé důvody ekonomické, jejichž význam ve skutečnosti možná i přesahoval ty záležitosti náboženské. To je v současné době záležitost vědeckého projektu, který tady na Univerzitě v Pardubicích řešíme a který by měl přinést výsledky, řekněme, v průběhu roku a dvou, kde se zase dozvíme něco nového o ekonomických souvislostech vlastně vzniku 30leté války a českého stavovského povstání v roce 1618. Historici samozřejmě také pracují s hmotnými památkami, s předměty z doby, o které píší, takže jsem dal na ukázku několik mincí z té doby, o které jsme se bavili ze sbírek Východočeského muzea v Pardubicích. Tady dole je ukázka vlastně tolaru z roku 1620, který se razil souběžně s těmi mincemi, které byly potom inflační, takže tohle je kvalitní tolar ze stejné doby, jako se razily inflační dražby a tady vlastně je tolar z roku 1620 tři po kaládě, který, aby se odlišil od těch starších ražeb, tak tam má stojícího panovníka. Do té doby se vlastně na těch tolarech objevovaly pouze poprsí. No a tady nahoře je ukázka právě tří mincí 150 krejcarů, které jsou z různých mincoven hražené konzorciem z roku 1622. Je na nich právě krásně vidět, jak v průběhu toho roku 1622 klesal jak obsah stříbra, tak vlastně průměr i hmotnost těch mincí. Ty poslední 150 krejcarů
sárky, ty už byly relativně malé a tenké, ražené vlastně většinou z mědi, ta příměs stříbra tam byla velmi nízká. Při takové formě výroby mincí samozřejmě na tom někdo zbohatl. Je otázka, kdo, že císař dostal svých 6 milionů zlatých rýnských, ale pak tady máme členy konzorcia, u kterých se dá vyčíslit ty zisky až v řádu desítek milionů zlatých rýnských. Nejvíce pravděpodobně zbohatlo to konzorcium nizozemských kupců, který v jejich čele stál Jan de Witte. Jejich jména vlastně ani neznáme. Byla to vlastně skrytá skupina věřitelů, kteří byli víceméně anonymní. Snažíme se odkryt to pozadí. A druhá velká skupina věřitelská, to byli židovští bankéři, kteří panovníkovi půjčovali a kteří také byli zainteresováni na této aktivitě. Pochopitelně si na svoje přišli i domácí vlastně šlechtici. Z nich teda nejvýznamněji se obohatil Karel z Lichtenštejna a Albrecht Valdštejna, což jsou vlastně významné postavy českých dějin 30. války. Oba tito mužové potom byli sami emitenty mincí, Valdštejn v Výčíně a Lichtenštejn v Opavě, takže i na svých vlastních potom mincovnách mohli aplikovat ty zkušenosti, které vzešly z té Kalády. Děkuji vám za pozornost.